A už nebiješ. Máte někdo kapesníci z papíru? Počkej, já je mám. Hajku, vytáhni je. S tými zadní kapsičky. Z jaký? Mám dvě, vole. S tý malý. Jo. To už ne, vrůco. Tyma, nemožíme tu vrůku, vole. Dů, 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 dů. Na, vole. Dej mi ten kapesník, vole. Bole. Je vol. Na, vole. Jdem. Víš jak po něj. Hele, ty píču. Ty pičaký bledky. Ty jsi prasa. Dneska si to... Ty už dá noc, vole. Píče, proč? Boris. Není Boris, vole. Tvoj! Henky, alo. Hej, hajku. Můžeš dělat hají vedle mě. Dál ještě na Facebook, vole. Ale čekáte, tak už mi nečekáte, bych si mrdám. Ale to se dělat říkat, čau, maminka, to si se jim do očí. Já mám očí, to já píče. To obejdeme. Píče, nemáš klíče. Posvítíme. Kapsa, běž, pusu. Na hajku, dekšen. To poblitý vyhotě. Půjď, moc. Jak je to klíč? Jak bude drahý, čufni si. Ten dlouhý. Jaký je to? No píče mi to zaslo. Tady tam to je smrtvý. Měl zkusit Marek, jaký to je, když je namrdaný, vole, smoke up. Netrefí, vole. Já čekuji na lekcičku, no. Já jsem tě, vole. Ty vole, žajdo, ty kokos. Ne, už si vybít ještě. Ty jsi pej mentál. To je dobrý, jo, bude. To je? Mentál. Počkej, ty klíče. Jdeme ti, počkejte na mě. Já se tady bojím sám. Tady jsou klíčky. Odem ti, Marko. Ty má to trefé, báze. Čau, kusy. Čau. Dobrý den. Co? Dobrý. Já mám trošku šoufa. Dobrý den. Trochu si moc slim. Náma. Nejvíde. Já musím svítit, ne, já ho nevím. Nejvíde jenom spát. Počkej, počkej, malý zlatý. Počkej, to má. Počkej. Nu, Davide, hajka. Nu, Davide, hajka.